Dobrá, tak jo, pochází další lidi, já budu postupně pouštět sem, tak Michale, asi předávám slovo, můžeš. Dobrý den, vítám vás na dnešním semináři. Já vzhledem k tomu, že část z vás absolvovala ten minulý seminář, tak jsem do prezentace označil věci, které jsou jako novinka od té poslední prezentace, ale zároveň jsem v prezentaci zachoval i věci úvodní, informativní a tak dále, protože část z vás se neúčastnila toho předchozího semináře, takže taková kompilace z původních a nových informací. Tak. Doufám, že vidíte všichni tu celou plochu. Dám velice stručný úvod do problematiky elektronického podepisování eIDAS, a to především kvůli tomu, aby jsme si stanovili pojmy, přesnou pojmologii pro vlastně zbytek celé prezentace a vůbec potom pro práci s RemSigem a podobně. Představím RemSig jako takový systém, potom proces připojení organizace eIDAS ke službám CESnetu a připojení informačních systémů do integrace informačních systémů. Potom, co vlastně celý ten RemSig a všechny eIDAS služby CESnet poskytuje, co tam jsou za novinky, jak to funguje, a na konci nějaké hodnotí vlastně ceníku, který máme odlišný od ceníku, který PostSignu prezentuje na webu. Takže začnu takovou tou pro někoho klasikou, pro někoho pro připomenutí. Celá věc služby eIDAS CESnetu se točí kolem kvalifikovaných certifikátů a kvalifikovaných podpisů. Ten kvalifikovaný certifikát z definice je certifikát, který byl vydaný kvalifikovaným poskytovatelem služeb vytvářející důvěru a poskytujících kvalifikované služby vytvářející důvěru. V našem případě to je jedna ze tří certifikačních autorita, to je PostSignum, certifikační autorita České pošty. Pokud máme kvalifikovaný certifikát nebo jakýkoliv jiný, tak v současné době z pohledu legislativy jsme schopni vytvářet tři typy elektronických podpisů na dokumentech, datech a podobně. První z nich je zaručený elektronický podpis, který si můžete udělat vlastním certifikátem, klidně s vlastní certifikační autoritou a podobně. Ten nás určitě zajímat nebude. Následující je uznávaný elektronický podpis, který se už dá vytvořit nebo už se musí vytvořit pomocí kvalifikovaného certifikátu, ale tam nejsou podmínky stanoveny na to, jak a kde má být generován privátní klíč, což je to tajemství, který se za ke kvalifikovanému certifikátu váže. Takže ten nás taky zajímat nebude. Nás bude zajímat kvalifikovaný elektronický podpis osoby, a to je to, že musíte mít kvalifikovaný certifikát, to znamená vydaný certifikační autoritou PostSignu v našem případě. A ten privátní klíč, to tajemství, musí být generován na certifikovaném zařízení. Co to znamená? Je to zařízení, které zaručuje, že při generování privátního klíče ten klíč nikdy to zařízení neopustí. To znamená, nemůžete udělat duplikát, máte plně pod kontrolou generování. A dokonce máme zařízení, že to znamená temporary resistant, že ve chvíli, kdyby se nějaký útočník snažil to zařízení fyzicky se k němu dostat a vlastně zajistit ty čipy, na kterých jsou uložený klíče, tak to zařízení ten čip zničí. Takže to je to, proč musí být certifikováno. Seznam certifikovaných zařízení vydává je na stránkách Evropské unie nebo komise k dispozici. S kvalifikovaným elektronickým podpisem osoby se ještě váže takzvaná kvalifikovaná elektronická pečeť, protože vy jako instituce nenutně musíte všechny dokumenty podepisovat, musí podepisovat konkrétní osoba, ale můžete podepisovat dokumenty jménem organizace, a proto jsou pečetě. Tam je podmínka na generování privátního klíče úplně stejná, nicméně je tam nižší požadavek na to, že to heslo ke klíči, privátním klíči, kterým je chráněný, může být uloženo někde v konfiguraci informačního systému do systému, který s tím pracuje. S elektronickými nebo s certifikáty se nám ještě pojí věc, a to je časové razítko, kdy jedna věc je, že dokument podepíšete, ale není vlastně zaručeno, kdy jste ho podepsali. Jestli před rokem, dnes nebo v budoucnu.
Takže to datum je tam v podstatě systémové z vašeho počítače, proto je možnost přidávat do dokumentů k elektronickému podpisu i časové razítko, a to je to, že nějaká třetí strana vloží nebo vám pošle podepsanou informaci o tom, jaký je aktuální čas. A v našem případě se opět nezajímáme jenom o klasická časová razítka, ale o kvalifikovaná, to znamená opět to kvalifikované časové razítko vydává kvalifikovaný poskytovatel služeb. V našem případě je to opět po Signum, jejichž časová razítka můžeme do dokumentu vložit. Všechny tady ty věci, co jsem říkal, tak jsou vlastně definovány v nařízení EIDAS, a které teď mimo jiné prochází jako aktualizací, ale tady v té části tam žádné výrazné změny nejsou. Co je EIDAS služby obecně, se snažíme na CESnetu, právě tady tu věc, o které jsem mluvil, tak vůči vám ji poskytovat tak, že chceme poskytovat kvalifikovaný elektronický podpis slash pečeť dokumentů a dat vlastně pro vás odkudkoliv, kdykoliv, ve velkém množství, rychle, protože víme, že univerzity mají požadavky na dávku a zpracování, třeba potvrzení o studiu a tak dále, který v jeden moment jich je hodně a nechcete čekat dny, než se to podepíše, nebo nedej bože podepisovat každý zvlášť. A samozřejmě bez nutnosti mít hardwareové zařízení pro každého uživatele, který musí podepisovat. Podporujeme nebo nabízíme kvalifikovaná, ale zároveň nekvalifikovaná časová razítka, tomu se budu věnovat, a zase k jakémukoliv dokumentu. A v neposlední řadě poskytujeme službu validaci kvalifikovaných elektronických podpisů a pečetí, protože do jisté míry je vaší povinností, když vám někdo pošle dokument elektronicky podepsaný, tak si zkontrolovat, že v době, kdy byl podepisován, tak ten certifikát, kterým byl podepisován, byl platný. Takže tady o to je ta služba. Tak, cíl náš je jako z pohledu spíš uživatelského, tak podporovat podpisy, pečeti, razítka ve všech agendách a službách aplikacích z jednoho místa, to znamená vaše systémy a tak dále se připojí na jedno místo, kde ten váš certifikát nebo všechny ty věci sdělá na jednom místě, takže nejsou potřeba různé typy integrací, ale právě jedna. A minimalizovat uživatelskou interakci, protože sami víme, že práce s certifikáty z pohledu uživatele je lehce řečeno nepříjemná, protože vyžaduje od uživatele částečnou znalost těch věcí, jak fungují. A v našem případě i pro administrator a tak dále je to věc nadbytečná znát tady ty věci. To znamená minimalizovat uživatelskou interakci jak při získávání certifikátu, při prodlužování, který je nutný, že certifikát má omezenou platnost. A samozřejmě při samotném podpisu pečetění, aby ten uživatel vlastně pro ně to nebyl nějaký extra krok navíc, kde musí dělat nebo se učit s tím pracovat. A v neposlední řadě musí to být v souladu s nařízením EIDAS. Tak k tomuhle všemu, aby jsme zajistili, tak ty EIDASí služby, tak převážnou část služeb zajišťuje software RemSeq nebo služba RemSeq. Už je vyvíjená, používaná od roku 2015 na Masaryčce. Je to služba, která primárně slouží pro správu certifikátů a privátních klíčů, včetně možnosti vytvářet vzdáleně podpisy. Jako služba jako taková vlastně nemá GUI, to GUI, které, s kterým se někteří z vás setkáváte, je nadstavbové, ale ta služba je čistě serverová, má aplikační rozhraní právě pro integraci informačních systémů a z druhé strany je napojená na aplikační rozhraní České pošty, takže bychom vlastně úplně minimalizovali jakoukoliv ruční interakci. Tak, začnu procesem registrace organizace, jak se tady do toho, co je vlastně po vás požadováno, nezbytně nutně, a abyste mohli využít služby EIDAS CESnetu. Tady to schéma znamená, jaký vlastně formální spojení, jak nás postignem, protože certifikační autorita postignum díky smlouvě a dohodě s postignem vlastně část cestnetních služeb je kryta, jakoby poskytována pod hlavičkou certifikační autority postignum, proto můžeme dělat vzdálené podepisování podobně. Vy jako veřejná vysoká škola nebo organizace, tak ve vašem případě musíte mít podepsány dvě smlouvy. Jedna je právě s CESnetem o poskytování nadstavbových služeb a infrastruktury. A druhá je právě přímo s certifikační autoritou PostSignum,
o tom, aby vám vydávala certifikáty. To neděláme my jako technicky, to jde přes nás, ale formálně vám poskytuje postsignum, včetně potom fakturace a platby za vydané certifikáty. Ty smluvní vztahy jsou tak, že s postsignem máte právě tu smlouvu poskytování certifikačních služeb, abyste mohli získat certifikáty. Proto, aby vaši zaměstnanci mohli získat certifikát, tak samozřejmě se musí ověřit, spojit vlastně fyzickou identitu s digitální. Tady je několik možností, jak to udělat. Ten zaměstnanec se musí prokázat postsignu nebo České poště, fyzicky někam dojít nebo ho někdo musí fyzicky vidět. A ta první možnost nejvíc nabílední je, že lze toto ověření provést na všech pobočkách České pošty, které poskytují službu Checkpoint, což je velká výhoda, protože těch poboček je hodně. A samozřejmě chápu, pro některé organizace není úplně jednoduché členy rektorátu hnát na pobočky České pošty, proto je možný si v rámci vaší organizace nechat od České pošty vyškolit člověka, který potom je váš zaměstnanec a funguje jako registrační autorita a ty uživatel od vás organizace ověřuje přímo na místě u vás fyzicky, což je velice dobrá varianta. Případně je možnost využít mobilní registrační autority postsigna, a to je to, že v jeden čas na jedno místo naženete víc lidí od vás organizace a objednáte si pracovníka postsigna, který přijede a vlastně na místě je ověří, což si nemyslím, že je úplně jako dobrá volba, protože tohle to udělat je celkem organizačně náročný. Co se nám podařilo s Českou poštou domluvit s postsignem, je mít možnost kombinace vlastní registračního autority Checkpointu, to znamená pro zaměstnance, kteří mají blízko pobočku pošty a podobně, nebo jsou dislokováni někde, tak můžou využít Checkpoint. A pro třeba pracovníky rektorátu nebo někde na nějakých koncentrovaných místech, tak si necháte proškolit zaměstnance, který dělá lokální registrační autoritu. Tak, to je tak. A ten smluvní vztah, ten druhý, to je o těch poskytování nastavových služeb, což bylo na schémátku předtím. Ten proces připojení organizace se skládá tady z několika bodů, musí být teda dělány sekvenčně. Takže první, že organizace uzavře smlouvu poskytování IDA služeb se SNETem a definuje osoby pro administratorskou komunikaci s RemSigem. To je věc, že potřebujete provést iniciační úkony s námi a my musíme vědět, kdo tady k tomu úkonu je oprávněn, protože následně může vlastně s RemSigem interagovat a dělat ty věci sám za sebe. Následně je potřeba statutární zástupce nebo pověřená osoba, teď z pohledu postsigna, uzavře smlouvu poskytování certifikačních služeb. Velká většina univerzit nebo vás už takovou smlouvu má, takže to je možné přeskočit tady ten krok. Krok, který není možné přeskočit, je, že právě pověřená osoba z pohledu postsigna požádá o vydání serverového komerčního certifikátu. Ten používáme k tomu, že RemSig potom díky tomuto certifikátu jedná s postsignem vaším jménem. To znamená, vy v zákaznickém portálu postsigna nastavíte, že tady ten serverový komerční certifikát může přistupovat k API vaším jménem. Ta pověřená osoba právě musí požádat o zřízení webové služby, což je to z našeho pohledu API v zákaznickém portálu a povolit přístup k tomu certifikátu z bodu C. Potom už to je vlastně na straně postsigna všechno. Na naší straně organizace definuje hospodářská střediska odpovědné osoby. To je z důvodu, že certifikáty jsou placená věc a to znamená, že ve chvíli, kdy váš zaměstnanec požádá o vydání certifikátu, tak si zvolí hospodářské středisko, které vyřídí jeho žádost a které bude asi fakticky platit za ten certifikát. Takže pak přichází informace odpovědným osobám, zda schválí nebo neschválí žádost zaměstnance. No a poslední krok je předání serverového certifikátu z bodu C přes, a tyto je novinka, do téhle doby jsme to posílali mailem a SMS-kou heslo. V tuto chvíli už to jde udělat, ta osoba právě pověřená z bodu A, certifikát nahraje přímo přes webové rozhraní RemSigu, takže už není žádná interakce mailová potřeba. Tady má právě doplněno trošku jako mimo pořadí, že ten certifikát serverový má samozřejmě zase omezenou platnost, takže i prodloužení jako takové se potom už dělá přes webové rozhraní. My se zbavili tady té ruční interakce.
Služby, které vlastně poskytujeme a můžeme nabídnout, já jsem je rozdělil do dvou přihrádek. Jedna je služby, které se dostupnou přes aplikační rozhraní, to znamená, můžou využívat vaše informační systémy, a potom služby, které lze využívat přes grafické rozhraní RemSigu, to je ta webová služba, takže vlastně uživatelé i vy správci to můžete používat. Takže přes API uvolnili jsme, vlastně od té minulé prezentace uvolnili jsme API i pro správu certifikátů. Zmiňuji to kvůli tomu, že právě to vydání certifikátů, žádost o nový certifikát a tak dále, se primárně dělá přes RemSigovské webové rozhraní. Nicméně Masarykova univerzita a minimální jednání s Karlovou univerzitou bylo, že Masaryčka to tak má, že vlastně celou správu certifikátů zaměstnanci dělají v interním informačním systému, takže oni na vlastně webové rozhraní RemSig vůbec nechodí. Takže pokud chcete nebo máte už nějaký systém vybudovaný, tak se tady přes API napojit na RemSig a tím pádem uživatel nemusí vůbec o RemSigu vědět a nějak s ním interagovat. Přes API je samozřejmě dostupné ty kvalifikované podpisy, kvalifikované pečetění, časová razítka a validace digitálních podpisů. Přes RemSigovské GUI je samozřejmě správa kvalifikovaných certifikátů, to znamená zaměstnanci tam žádají o certifikáty, prodlužují si, ty odpovědné osoby schvalují a podobně. Samozřejmě jde kvalifikovaně podepisovat, nově jsme tam přidali i, že můžete pečetit a validace k digitálním podpisu má také vlastní GUI. Tak, přidal jsem popis procesu integrace informačního systému, který je celkem jednoduchý. Pokud máte informační systém, tak firmě, která vám ho dodává, tak jí dáte informaci, aby vlastně požádali o vytvoření účtu v testovacím prostředí. My jim vytvoříme testovací účet, testovací certifikáty, které dostanou na hraní a potom si na tom testovacím prostředí můžou zintegrovat informační systém do RemSigovského API. Po té úspěšné integraci, kdy všechno prochází, tak vlastně vy požádáte znovu o vytvoření účtu pro ten informační systém, ale už do produkčního prostředí. A z pohledu toho informačního systému by mělo jít pouze o výměnu přihlašovacích údajů k RemSigu a endpointu, na který se bude dotazovat, a všechno by mělo krásně tuníčkově fungovat. Tady to veškerou žádosti a komunikace probíhají přes ten sběrný e-mail eidas@cesnet.cz. Z našeho pohledu nedává smysl tady pro tuhle tu část zatím vytvářet nějaké informační systém nebo systém, protože těch integrací je jako jsou jednotky a jednoduše je to obsloužit takto e-mailem. I vlastně to slouží pro komunikaci a pomoc integrátorům, protože toto API se už rozrůstá, takže jim podávám pomocnou ruku. Tak, teď se dostávám vlastně k jednotlivým službám, které poskytuje RemSig. Tak první je ta správa kvalifikovaných certifikátů. Opakuju se, kvalifikované certifikáty máme od Postignum CA a umístěné právě na certifikovaných zařízeních jsou ty HSM Hardware Security Modules. Přes webové rozhraní jde udělat žádost a i obnova certifikátů. Není to novinka, ale já to zmiňuji, přidali jsme, protože sice od roku 2015 vyvíjíme, původně jsme měli heslo vlastně certifikát k privátnímu klíči, uživatel si zadal a sem tam se stalo, protože prostě ne všichni uživatelé ten certifikát používají běžně, tak samozřejmě to heslo zapomněli a pokud ho zapomenete, tak jediná možnost je si nechat vydat nový, takže další platba, další certifikát. Přijeli jsme teda podporu PUKu, že po vygenerování nebo vygenerování dvojice klíčů, tak uživatel je zobrazen PUK, který si někam uloží, ten PUK jde použít pouze pro reset hesla. A tím jsme v podstatě skoro eliminovali až na výjimky problém s zapomnutím heslem, kterých předtím bylo poměrně dost. Nově přibyla možnost deaktivace certifikátů, je to jak přes API, tak vlastně přes GUI. Není to revokace certifikátu. My v RemSigu neděláme to, že byste přes RemSig revokovali certifikát, ten musíte dělat standardními postupy, co poskytuje Postignum CA. Nicméně můžete certifikát deaktivovat a deaktivace znamená, že nelze použít pro podepisování a pečetění systému RemSig.
jinak je dál platný, to je jako revokace jde, musíte jinými cestami. Ta zpráva kvalifikovaných certifikátů, jak jsem zmiňoval, instituce definuje hospodářská střediska pro schvalování, pro schvalovací proces. Ty hospodářská střediska můžou mít samozřejmě definovat víc než jednu odpovědnou osobu pro schvalování. A ten proces vypadá tak, že zaměstnanec přes webové rozhraní požádá o kvalifikovaný certifikát pod vybraným hospodářským střediskem. Všechny odpovědné osoby jsou notifikovány, že přišla nová žádost. Jedna z těch osob, pokud tu žádost schválí, tak zaměstnanec obdrží e-mail s kódem pro postignu registrační autoritu. Ten kód buď to s tím jde na pobočku Checkpoint nebo na tu lokální registrační autoritu, ukáže kód, ukáže občanský průkaz, dojde k ověření a ve chvíli, kdy k tomuhle dojde, tak vlastně ta registrační autorita schválí tu žádost i na straně Postigna a následně už je certifikát, který vydá Postignum automaticky nahrán zpátky do RemSigu a v té chvíli může uživatel používat certifikát a podepisovat. Všechny tyhle ty věci jsou dostupné právě na tom webovém GUI, který je na remsig.cz. Tak to schéma získávání, tady mám ještě vlastně schémátko s tím, že ten žadatel o certifikát, abyste nebyli dojmu, že vleze na remsig.cz, tam si požádá, je potřeba samozřejmě autentizace, identifikovat uživatele, používáme EduID.cz, takže přes EduID se přihlásí k webovému rozhraní remsig a tam provede tu žádost, to prvotní ověření. Mám tady schválně napsáno prvotní, protože ta návštěva registrační autority se dělá pouze jednou a to při vlastně prvním získání certifikátů. A nebo se dělá potom ještě vícekrát, pokud uživatel si nestihne prodloužit certifikát v době platnosti toho aktuálního a vyprší mu, tak pak si tady to kolečko musí udělat znovu. Nicméně je notifikováno tom, že mu končí platnost, vleze na webové rozhraní, klikne si prodloužit platnost, zase jsou informováni zástupné odpovědné osoby hospodářský středisek, pokud jde ke schválení certifikát vydán, takže uživatel nikam nemusí chodit, je to vlastně na jeden klik. Tak, tady ukázka webové rozhraní GUI, byste viděli, to, snažíme se, aby to bylo co nejjednodušší, to znamená, můžete podepisovat, verifikovat dokument a zpravovat certifikáty, případně vidět i pečetě a pečetit. Tak, teď se k tomu od té zprávy certifikátu, takže v tuhle chvíli už uživatel nebo zaměstnanec má certifikát a bude s ním něco chtít dělat, to znamená první možnost, která se nabízí, je podepisovat, takže kvalifikované podpisy. Ten certifikát fyzicky ten uživatel nikdy nedostane do ruky. Vlastně certifikát klidně může, ale ten privátní klíč nedostane fyzicky do ruky, ten je umístěn na tom certifikovaném zařízení. Takže vlastně všechny podpisy potom probíhají na remsiku. Formy podpisů, které poskytujeme, je, že se podepisuje buď to PDF, to znamená PDF je odesláno na remsik, tam dojde k podpisu, PDF je vráceno zpátky s podpisem. Ve chvíli, kdy váš informační systém podporuje to, že si vlastně nám nemusí posílat PDF, ale spočítá si hash PDF a nechá nám podepisovat jenom hash, to znamená, že nám chodí opravdu jenom tam ten otisk toho dokumentu a tam poskytujeme buď to PKCS1 nebo PKCS7 standard, kdy podepíšeme ten hash a podepisujeme zpátky. Tohle je velice vhodné pro dávkové zpracování podpisu, třeba jak máte se rozhodnutí o přijetí studentů, tak odesíláte jim víc nebo 15, potřebujete podepsat rozhodnutí, tak je samozřejmě rozdíl, jestli budete posílat 1500 PDF k nám, budeme 1500 PDF podepisovat a odesílat zpátky, tam je ta režie s tím přenosem samozřejmě, tak pokud systém umí, tak on generuje, veme si hash z těch 1500, nechá podepsat, což je opravdu zlomek informací, který je k nám odeslán, je to velice rychle a potom ten podpis, který mu přijde zpátky, vloží do toho PDF. Takže tam máte plnou kontrolu nad tím, co do toho PDF, vlastně, jestli tam můžete vložit vlastní viditelný podpis a podobně, nějaké značky a tak dále. Takže to je plně ve vašich rukou a vlastně ani to PDF neposíláte nám. Jinak pokud nám to PDF posíláte, tak my to PDF samozřejmě nikomu nezveřejníme. To tam přijde, podepíš se, odchází a tím je zahozeno. Možnosti podpisu, které uživatel má, rozboruje detailně, buď to přes webové rozhraní nebo přes zrazení informační systému a poslední možnost je virtuální token. Ta schéma integrace, tady máme ještě schematicky, jak potom proudí ty dokumenty, takže tady máme uživatele, který chce nechat podepsat dokument, tak buď toho nahraje na webové rozhraní,
to komunikuje s RMCGM a zpátky se vrací do webového rozhraní podepsaný dokument. Informační systém tam uživatel asi jako nevkládá do informační systému dokument, ale ten informační systém na základě pokynu uživatele vygeneruje dokument, který si přes RMCG nechá podepsat a RMCG vrací informační systém podepsaný dokument. A poslední možnost je ten virtuální token, kdy aplikace, nejčastěji to je nějaký PDF reader nebo Acrobat reader, něco takového, má PDF otevřený a ta aplikace jako taková před pomocí virtuální tokenu odesílá data RMCGu na podepsání a pak se ten podpis, podepsaný dokument nebo ten podpis vrací zpátky do aplikace. Tak, kvalifikovaný podpis přes webové rozhraní, tak tam lze podepisovat pouze jednotlivé PDF dokumenty, tam dávkové zpracování není podporováno, protože z našeho pohledu je to takový last resort řešení, když není integrace informační systém, když nejde použít virtuální token, tak ta možnost, aby uživatel měl přes webové rozhraní v podstatě kdykoliv k dispozici podepsat dokument. Může vybrat, s kterým certifikátem bude podepsán dokument a může umístit viditelný odoznak, to znamená jako vlevo nahoře, vpravo dole, tak dále, kde je napsaný digitálně podepsáno konkrétní osobou, protože máme zkušenosti, že při nějakých auditech a tak dále, tak nenutně ten auditor se kouká, jestli ten dokument je opravdu technicky podepsán, ale hledá takovou tu, ten obrázek toho, že to bylo digitally signed. Takže tady je ukázka, jak probíhá v dokumentu nebo v tom webovém zadání, vyberu si soubor. Tady vidím, nahoře si vyberu certifikát, vyberu si, že chci vložit viditelný podpis do kterého umístění a dám podepsat. Jsem samozřejmě přesměrován, teď v tom procesu poprvé se ukazuje, že ten podpis není takový, že by se udělal sám, samozřejmě ten uživatel musí vložit heslo k, my tomu říkáme, on je to vlastně heslo k privátnímu klíči, ale uživatele nechceme úplně mást, ještě zavádím dalších pojmů, říkáme heslo k certifikátu, ten pojem většinou zná, takže zadá heslo k certifikátu a ve chvíli, kdy to heslo je správně, tak je ten dokument podepsán. Tady ještě možná tady k tomu zpátky, tady, jak vidíte, se to tváří, že to vypadá velice podobně, nicméně ta aplikace pro vkládání hesla je úplně separátní aplikace od toho RMCGovského GUI. Je to kvůli tomu, že s ní uživatel interaguje, i když podepisuje přes informační systém. A další důležitá věc, ta aplikace je úplně osekaná na minimum, protože přes ní opravdu proudí to tajemství k privátnímu klíči daného uživatele. Takže tam máme zavady poměrně silné ochrany, aby vlastně nešlo dělat nějaké takové ty běžné i neběžné typy útoků na získávání dat, nějaké podvrhování. Tak, to byl podpis přes webové rozhraní. Nyní se dostáváme, jak se podepisuje přes informační systém. Tak informační systém, pokud je zintegrován, tak komunikuje přes RMCGovské API. Tady na tom URL je k dispozici kompletní dokumentace. Tady v tom případě už se dá podepisovat PDF dokumenty, dají se podepisovat data. Nemusí to být jenom PDF dokumenty, může to být XML, cokoliv. Tam jsou podpora aplikace na PK7, kterou jsem zmiňoval. Je tam podpora dávkového podepisování, které je asynchronní, že ve chvíli, kdy máte samozřejmě 10 000 dokumentů, tak nechcete čekat, jako ve smíšce, to by taky mohlo někde vytimeoutovat. Takže informační systém u nás vytvoří dávku, potom do té dávky začne vkládat dokumenty, může vkládat různé typy PDF, data a tak dále, takže to všechno nasype do té dávky. Potom ve chvíli, kdy uzavře, tak RM si začne podepisovat a informační systém si kontroluje stav podepsání. Co máme novinku? A to je věc, kdy předtím se dělalo to, že do té dávky se, pokud chcete třeba podepsat PDF dokumenty, tak jste do té dávky vlastně nahrávali jednotlivý PDF dokumenty. Nově můžete do dávky naskládat URL, které vedou na dokumenty, které si RMCG stáhne. To znamená, vy tam můžete poslat dávkou 10 000 různých URL s nějakým jak ukazatelem na soubor a RMCG v rámci toho zpracování si ty dokumenty začne z vašeho datového storage stahovat a podepisovat je. Takže to musíte dělat, ten systém nemusí reálně přes něj ty PDFka týc, když už jsou někde uložený v nějakém datovém skladu. Přes tohleto rozhraní je tam podpora časových razítek, to tam můžete říct, ke kterým dokumentům chcete nebo nechcete časová razítka a jaká časová razítka, k tomu se ještě dostanu. Podpora umístění viditelného odznaku, buď to tam necháte defaultní, který nabízíme my, nebo jsou možné customizace, že tam upravíte text a podobně.
Tady mám červeně právě, že to heslo certifikátu se zadává mimo informační systém a ten podpis vypadá velice podobně jako ve případě podepsání přes webové rozhraní, ale místo toho webového rozhraní se tam dosaďte informační systém. Ve chvíli, kdy uživatel řekne, já chci podepsat tady tu dávku nebo tenhle ten dokument informační systému, tak informační systém přesměrová uživatele na webovou stránku toho zadání hesla, tam zadá heslo a pak ho zase vrací zpátky do toho informačního systému. Je to z důvodu toho, že my nemůžeme dovolit, aby heslo k privátnímu klíči uživatel zadával jinam, než na tu naši dedikovanou stránku, takže informační systém o vlastně hesle k privátnímu klíči nic neví. Tak, tady jsem ještě tohleto schéma od minule obohatil klíči, kde vám chci právě ještě ukázat vlastně všechny typy autentizací, které probíhají. To znamená, ve chvíli, kdy uživatel chce podepsat přes informační systém, tak tam vlastně máme tříúrovňovou autentizaci, jednoduše řečeno. Takže v prvním případě uživatel se musí autentizovat k informačnímu systému jako takovým. To dělá vašimi prostředky ve vašem prostředí. Ve chvíli, kdy požádá o podpis informační systém, tak informační systém se autentizuje k RemSigu, takže tam není nic o žádný otevřený kanál, takže tam je vlastně druhá úroveň autentizace. A třetí úroveň jistého typu autentizace je, že kdy uživatel zadává právě heslo k privátnímu klíči. Takže vlastně tady na třech místech by bylo potřeba prolomit, aby došlo k zneužití podpisu konkrétní osoby. Tak, tady je ukázka toho pro vlastně té aplikace nebo toho zadávání hesla k certifikátu, kterou jsem vám ukazoval při tom podpisu před webové rozhraní. Tady v tom případě je ukázka toho, jak to vypadá, když je podepisuje se dávka, takže tady na začátku nejsou tam vždycky vypsané všechny dokumenty, je tam vždycky jenom ukázka, pak si můžete rozkliknout všech 10 tisíc, tak by člověk musel scrollovat až dolů. A je tady ještě ukázka, jak to vypadá, když uživatel zadá špatné heslo. A je tady případně link na to, jak odkaz na reset hesla, pokud by ho zapomněl. Tak, poslední možnost, jak lze podepisovat, jak je použitím virtuální tokenu. Je to věc, kdy uživateli zpřístupníme vlastně ten privátní klíč a certifikát, který je uložen vzdáleně v RemSigu, na jeho desktopu, na jeho počítači. Podporujeme operační systémy Windows a nově máme macOS a tady právě všude dostupné v tom třetím kvartálu, že máme virtuální token, který nám funguje na intelovské platformě Macintoshácké a ještě pořád pracujeme na podpoře pro M1, protože těch je teď bohužel už, nebo bohužel, z našeho pohledu bohužel jich je víc, takže to snad se nám to podaří do toho třetího kvartálu dodělat. No, to není úplně triviální. Takže to je novinka. Je to nejčastěji kvůli tomu, že na rektorátě se už často objeví počítače Macintosh. Ta výhoda toho virtuální tokenu spočívá v tom, že ve chvíli, kdy ho máte, tak vlastně počítač váš si myslí, že tam máte zastřičení do USBčka, takový ty klasický, co byly tokeny, co vám rozdávají právě certifikační autority. A tím pádem se certifikáty z RemSigu objeví v systému úložišti Windows i macOS a v tu chvíli jsou dostupné aplikacím, které toto systému úložiště používají, což je příklad Adobe Acrobat, ESAC a tak dále. Takže je to o tom, že vlastně máte pořád zase ten certifikát s privátním klíčem na jednom místě a můžete ho používat na víc místech, webové zhraní, informační systém, tak na váš desktop. Výhoda, která s tím spočívá, že pokud si prodloužíte platnost certifikátu, tak to uděláte vlastně v RemSigu, ale už nemusíte nikde to, co bylo teď, když jste měli certifikát třeba na 5 počítačích nebo na 2 počítačích, tak po obnově jste museli zase rozdistribuovat do jednotlivých počítačů, nejde bože do jednotlivých aplikací na hrách. Výhoda další je, že lze podepisovat i zařízení, které nemají USB port, kam tu USB klíčenku nedáte. A hlavně není potřeba nutné pořizovat, distribuovat a spravovat hlavně USB tokeny, protože samozřejmě drivery, ono virtuální token má taky vlastní driver, taky jsou s tím někdy problémy, to se jako přiznám, ale spravovat drivery na tokeny, kdy se to vlastně mění, vychází nový verze a tak dále, má těch více různých typů, není úplně jednoduché. Máme s tím nějaké zkušenosti. Novinka, která přijde, snad se na to podaří taky do toho třetího kvartálu, dát do stavu, že ji budeme moci rozdistribuovat úplně všem, je uživatelská aplikace pro správu virtuální tokenu na Windows.
A ti z vás, kteří virtuální token už používají, tak někdy se stane, že se objeví problém a vlastně vy jako uživatel jste slepý, protože to je věc, která běží někde uvnitř, někde pod pokličkou Windowsu. A máme návod, jak vlastně nám pošlete soubory logovací, které jsou vygenerovány, ale není to úplně uživatelsky přívětivé. Teď jsme se rozhodli vytvořit aplikaci, která bude mít dole v liště tady takovou jako ikonku, kdy ten uživatel bude moct připojit, odpojit virtuální token, takže ne vždycky bude muset být připojený. Ale co je důležitý, tak je tam troubleshooter, který vlastně zjistí, pokud se nastane nějaký problém, tak tady vlastně už uživateli řekne, kde může být potenciální problém, případně mu nabídne možnost to opravit, že to opraví sám, nebo nám odeslat logy. Věc, kterou tam ještě přidáváme, ti z vás, kteří virtuální token instalovali, tak víte o tom, že při instalaci je nutné zadat identifikátor, aby jsme vlastně věděli, za kterého uživatele ten token bude jednat. Tady ta aplikace umožní to, že uživatele necháme přihlásit přes EduID a vlastně ten identifikátor si stáhneme sami, takže nebude nutné ho hnát do Rimsikovského GUI, aby zjistil, jaký ten identifikátor jeho je, protože to je víceméně interní informace a uživatel většinou nezná. V některých organizacích se shoduje s jeho identifikátorem do ostatních služeb, ale není to pravidlem, takže právě proto tím pádem zase ta vyžadovaná znalost od uživatele bude ještě o kus menší. Tak, máme za sebou kvalifikované podpisy, kvalifikované pečetě, jak se provádí, tak jsou určeny pro systémy, které automatizovaně pečetí dokumenty a data. Pečetí určena pro organizaci. Tady dodám trošku nešťastný přístup České pošty je, že sice pečetí určena pro organizaci, ale požádat o ní může pouze člověk, jako odpovědná osoba nebo oprávněná osoba, která musí mít kvalifikovaný certifikát od PostSigna a potom vlastně ta pečeť je vázaná na tu osobu. Vlastně s tím bohužel nic neuděláme. Pár věcí jsme v RemSigu dodělali, aby se to pro vás stalo spravovatelnější, aby to nestalo pouze na jednom člověku, aby vlastně ostatní věděli, co za pečeť organizace má. Takže proces získání pečetě, organizace určí osoby, které mají oprávnění žádat o pečeť, právě systému RemSig. Musí mít ty osoby kvalifikovaný certifikát. Oprávněná osoba požádá přes RemSig GUI o vydání kvalifikované pečetě. RemSig v tuhle chvíli, že Česká pošta to má udělaný, tak tady na to nemá API, takže ona přijímá digitálně podepsané maily, takže vlastně RemSig v tuhle chvíli vytvoří digitálně podepsaný mail a odešle ho na PostSignum. Tam to bohužel zpracovávají ručně, takže nejpozději do 3 dnů by žádost měli zpracovat. A ta oprávněná osoba je o vydání pečetě do RemSigu notifikována, když přijde zpátky, že notifikována. Novinka, co jsme tam zavedli, je, že teď vlastně všechny odpovědné osoby nebo ty oprávněné osoby, které mohou žádat o pečeť za organizaci v RemSigu, tak vidí i pečetě, o které požádali právě ty ostatní odpovědné osoby, takže konečně vidět přehled vlastně všechny odpovědné osoby vidí všechny pečetě. Novinka je, že lze pečeť deaktivovat, úplně stejně funguje jako v případě podpisu, není to revokace, ale deaktivace, aby se nemohla používat. A jak bylo zmíněno, lze pečetit i přes RemSig GUI jednotlivý dokument. Tak, tady ukázka pečetění, ta se nějak neliší od klasického podepisování s tím, že tady není interakce uživatele nijak. Tak, časová razítka. No, máme buď to podepsaný dokument, má opečetěný dokument a chtěli bychom přidat časové razítko. Takže při podpisu přes API a pouze přes API lze specifikovat, zda má být dokument opatřen časovým razítkem. Poskytujeme dva typy razítek. Jedny jsou kvalifikovaná časová razítka od PostSignum, která jsou spoplatněná, a potom poskytujeme nekvalifikovaná od CESnet časové autority a ty jsou zdarma. Takže to je jakoby na vás, na vašem právním oddělení, někomu, kdo řekne, že tady jsou potřeba kvalifikovaná časová razítka, tady stačí nekvalifikovaná, takže ty tam můžete vkládat libovolně. Další možnost je, pokud vaše organizace už historicky anebo prostě má nakoupený časový razítka od jiného poskytovatele, tak i tato možnost v RemSigu je, že ve chvíli, kdy máte nakoupená a podobně, tak máte pro standardizovaný protokol, který si používá pro časová razítka, tak máte přihlašovací údaje. A tyhle ty informace, vlastně URL na poskytovatel časových razítek a přihlašovací údaje dáte při tady tomu přes API při tom podpisu
data RemSigu. RemSig je použije pro získání časového razítka a i ne ty za hodiny, kam to neukládáme do logu nic. Takže takhle můžete vlastně vyčerpat, pokud máte nějaký velký množství časových razítek nakoupený, anebo máte nějakou zvýhodněnou službu od někoho, tak můžete využívat i poskytovatele třetích stran. Tak, už máme podpisy, pečetě, orazítkovány a teď chceme, dostávám se k validaci, to znamená, že ten podepsaný dokument přichází k vám, není vygenerován od vás, ale přichází k vám. Na to používáme nebo poskytujeme službu validátor, kontroluje zde podpis na dokumentu validní, je tam podpora různých politik, ale tam musím říct, že tady v tom ještě není úplně jasno, které politiky jak, že se ještě trošku liší stát od států, není to úplně triviální. Možnost validace je opět přes webové rozhraní, na což je navalidátor idas.cz.cz, případně přes API, to znamená, váš systém může být integrován a vlastně všechny příchozí dokumenty podepsané může nechat zvalidovat náš validátor. Metodický návod pro ověřování platnosti uznávaných podpisů a pečetí vydal ministerstvo vnitra, tady na tom URL k dispozici, prezentaci určitě potom zveřejníme, takže si to můžete na ten link podívat. Ta validace má ve skutečnosti čtyři typy výstupů, buď to, že dokument je platný, co splňuje všechny podmínky, nebo dokument obsahuje části, které jednoznačně nepotvrzují platnost, dokument je neplatný, je tam nějaká chyba a dokument nebo dokument není vůbec podepsaný. Tyhle ty výsledky ještě jste schopni dostat ve čtyřech úrovních, to znamená prezentace výsledku je buď to ano, ne, to znamená je dokument platný, v těch zbývajících třech není. Potom jednoduchý report, což je čitelný běžným uživatelem, který z toho při troše štěstí vytuší, co je za problém, jestli je třeba neplatný, byl v době podpisu neplatný ten certifikát, nebo je tam vložený nějaký další podpis, který není pomocí kvalifikovaného certifikátu a podobně. Potom je detailní report, to znamená, který popisuje jednotlivé kroky validace, takže vidět, v kterém kroku to selhalo. No a potom je diagnostic tree, což je v podobě XML detailní report, ale ten je spíš opět použitelný pro informační systém, aby si z toho vyextrahovali informaci a nějak rozumně uživateli zobrazili. Tak, dostávám se k typům podpisů. Věc, kde máme taky jednu novinku, formáty, nevím, jestli jste s tím setkali, tak jsou zvaný PADES, XADES a CADES. PADES je o tom, jak podepisovat PDF dokumenty, XADES, XML a CADES jsou vlastně binární data. My primárně se orientujeme na PADES, ale samozřejmě jde s náma dělat i CADES, XADES, takže můžete použít i PKC1, PKC7 standard. Úrovně podpisu. Když podepíšete dokument přes RemSig a nedáte časové razítko, tak dostanete tzv. Baseline, to znamená to BB, základní podpis, úroveň podpisu. Ve chvíli, kdy vložíte časové razítko, tak se z něho stává tzv. Baseline T level a nově podporujeme baseline long term level, což je podpis časové razítko a zároveň k tomu dokumentu přidáváme ve chvíli, kdy se podepisuje, tak my se zeptáme České pošty nebo PostSigna, jestli daný certifikát je nebo není revokovaný. A tuhle tu informaci připojíme k podpisu. Takže vlastně kdokoliv potom si ten dokument vezme i za nějakou dobu, tak se může, aniž by použil validátor nic, tak se může podívat, že ten dokument má informaci, že v době podpisu ten certifikát nebyl revokován, to znamená byl platný. Je ještě jedna možnost, a to je, kterou zatím nepodporujeme, tak to je LTA, což je pro archivaci, a to je to vlastně zase ten předchozí level LT, ale ještě se přidává nevíc kvalifikované časové razítko na validační informace. Na té validační informaci se přidá ještě časové razítko a tady ten level se potom dá použít na vlastně dlouhodobou archivaci, kdy můžete tady ten dokument vlastně přepodepisovat, protože třeba některé šifrovací algoritmy nebo šifrovací algoritmy, které byly použity, zastarávají, tak vlastně k tomu přidáváte novější typy, ty, co vyprší, tak to vlastně přepodepisováte a můžete takhle kouzovka do nekonečna dokument udržovat validní. Ta informace, že chcete ten BLT level v API, je nová možnost, kdy si můžete zvolit volitelně, kterou úroveň z těch podpisů chcete a podle toho se RemSig zachová. Tak, lessons learned jsou věci, které jsme nazbírali, přiznávám, jsou i objeví se problémy,
Tady jsou ty nejčastější, které se nám objevují, přichází od koncových uživatelů. První problém je, že ve chvíli, kdy máte PDF podepsáno digitálně od někoho a vy k tomu chcete přidat vlastní podpis a oba dva vkládáte tzv. Watermark, to znamená ten viditelný podpis, tak ten podpis neprojde ve chvíli, kdy se tyhle ty watermarky přikrývají. To znamená, když někdo má vpravo dole, tak vy ho musíte dát vlevo dole nebo na nějakou jinou pozici, nemůžete dát vpravo, ale ve chvíli se přikrývá, tak ten podpis nelze vytvořit, nelze dát dvě prsty nad sebe. Další problém, PDF jako takové má poměrně silné možnosti ochrany dokumentů proti tisku, proti modifikaci, zákaz komentování a tak dále. Ve chvíli, kdy ten dokument je zamknutý pro modifikaci, tak my ho nemůžeme ani vložit podpis. Na čem teď přidám informaci dopředu, na čem pracujeme, tak chceme API rozšířit o funkci, kdy pošlete PDF dokument a my vám vrátíme nazpátek, ano, půjde podepsat, ne, nepůjde podepsat, abyste mohli případně v informačním systému uživatele už varovat, že tenhle ten dokument nelze podepsat. Dalším problémem jsou formulářové dokumenty. Z podstaty věci jsou určeny k modifikaci, takže mohou být zamknuty, to PDF umí, mohou být zamknuty k podpisu. Způsobí to tím, že i v Acrobat Readeru, i když máte vlastní certifikát na svém počítači, chcete si nechat podepsat dokument, tak ta možnost digitalizovat nebo digitálně podepsat je zašedlá a nejde na ní kliknout, že ten dokument z podstaty jde. V Acrobatu se dělá, že se ten dokument, neřeknu vám přesně jak, těch verzí Acrobatu je víc, tak se dá samozřejmě, jako, když vyplníte ten formulář, tak ho dostat do formátu, kdy už to vlastně není formulář, ale je to PDF dokument, který samozřejmě jde podepsat. No a věc, která se nám teďkon poslední dobou objevila, nepříjemná věc, že vybrané služby PostSigna bývají pod poměrně silným DDoS útokem. Máme to právě, jsme to s PostSignem konzultovali. Je to samozřejmě, náhodně se to objevuje. Problém není, pokud je postignu pod DDoS útokem, tak to neznamená, že u nás nejde podepisovat D. Jsou pouze omezeny, nebo by byly omezeny služby na vydávání a prodlužování certifikátů. Nicméně jsme získali z PostSigna informace, na základě tak jsme udělali opravné mechanismy, které pokud oni jsou pod celým DDoS útokem a neodpovídají, tak my jsme schopni aspoň část těch věcí udělat, takže by to prodlužování vydávání mělo normálně fungovat. Ale tím chci říct, že se bohužel může někdy stát, že ta služba není dostupná. Zatím teda, abych nešířil paniku, stalo se to zatím dvakrát a myslím, že pokaždé to bylo o víkendu, naštěstí. Ale s tím naším prvním mechanismem jsme byli schopni tu situaci vyřešit a teď už je ten mechanismus automatizovaný, to znamená, nemusíme na to dohlídat, dohledávat, my kontroluje to dostupnost postignu služeb, když není dostupná, přepne na ten záložní mechanismus a ten funguje. Ale jenom abyste věděli, že i tyhle ty věci se dějí a musíme se s nimi vypořádat. Tak, několik statistik. Máme momentálně 14 připojených institucí. V současné chvíli tam 494 platných kvalifikovaných certifikátů, někdo mají roční nebo tříletou platnost, tak samozřejmě PrepSigem jich prošlo víc, ale v tuto chvíli je takové množství platných. 11 platných kvalifikovaných pečetí. Tady jsou nějaké statistiky na počty, co jsme udělali v roce 2021, 2022, 2023. Tam je vidět, že za ten první půl rok už máme stejný počet pečetí jako za celý rok 2021. Takže tam se to korzilo a je to samozřejmě tím, jak vaši dodavatelé postupně integrují informační systémy nebo jejich části a potom samozřejmě ta škola musí některé procesy interně předělat, že se více zelektronizují. Tak, ještě jsem si říkal, že by bylo dobré vzpomenout, že ve chvíli, kdy začnete konzumovat služby RemSig, to znamená připojíte se, integrace proběhla, tak vás nahlásím na PostSignum a to vás zařadí na seznam zákazníků se zvýhodněnou cenou, takže tady jsou zvýhodněné ceny kvalifikovaných certifikátů osobních s platností na 1 a 3 roky i na pečetě. Ona ta sleva ve skutečnosti, kterou vám dají, tak platí na všechny produkty PostSigna, takže i když si budete brát komerční certifikát, který neukládáte RemSigu, tak na ní budete mít taky slevu. Tak, tady jsou odkazy, ten hlavní eIDAS.cz, dokumentace, informace, veškeré dotazy směřovat na eIDAS.cz, je to RT Front, to má zatím sedí víc lidí. RemSigui na RemSig.cz, validátor sedí validátor eIDAS.cz. Tak a to je z mé strany všechno.
a budu rád, když budete mít dotazy a budu rád i za zpětnou vazbu. Chci tímto i poděkovat, že někteří z vás nám posílají jako poměrně detailní chybové reporty, případně požadavky na vylepšení, co se jim kde nelíbí, co by jim pomohlo a tak dále. Snažíme se to postupně do systému integrovat. To znamená, nejdeme úplně systémem, že doděláváme to, co my si myslíme, že by vám mohlo pomoct, ale spíš se snažíme reagovat na vaši poptávku a jako z reálného provozu. Takže dotazy? Dobrý den. Dobrý den. Bohužel nevidím, jestli se někdo hlásí nebo nehlásí. Dobrý den, Sedlický, VUT. Asi přede mnou byl nějaký dotaz, ale pána už pak nebylo slyšet, tak se zkusím zeptat já. Já jsem tam zaznamenal, že vlastně u vás není možné vlastně udělat vlastně na dokument dva vizuální podpisy. Je to tak, nebo jsem to špatně pochopil? Ten problém je v tom, že ne, že by my jsme dělali dva vizuální podpisy, to u nás můžete, ale musíte dělat postupně a umístit vždycky ten vizuální na jiné místo, než byl předchozí. Tady to byla spíš reakce na to, že třeba přijde od podpis smluv mezi univerzitou a nějakou firmou, tak ta firma vloží na místo třeba vpravo nahoru takový to digitally signed nebo digitálně podepsáno. A potom ve chvíli, kdy RMSIC by měl na to samé místo umístit ten viditelný podpis, tak to neprojde. To prostě nejde, to znamená, v tu chvíli se to musí umístit na jiné místo. Takže pokud vy budete dávat na dokument více podpisů, tak si musíte ohlídat, abyste ten viditelný dávali na jiné místa. Pak to projde. Jo, rozumím, to dává smysl samozřejmě. Jo, ano. Podíval, tak, jo, dobře, děkuji za vysvětlení. Teda ten předchozí dotaz, já jsem si jenom dobrý den a pak bylo ticho. Jestli se podařilo opravit audio zařízení. Musím, ani nechci věřit, že ta prezentace byla tak informativní, že nejsou dotazy, že všechno jasné. Já bych měl jeden dotaz. Ano. Jakub Ivanov, dobrý den. Dobrý den. Chtěl jsem se zeptat, jestli se nějakým způsobem řeší umístění toho vizuální, toho odznaku při hromadném podepisování. To si přes API řeknete, kam chcete umístit a Marem si umístuje na to místo, kam řeknete. Mhm. Pak samozřejmě jsou tam templatey, takže můžete no ne, vlastně, jo, to je vlastně úplně na všech stejný, nic. Děkuju. Já se ještě zeptám teda, když není taková přehršel dotazů, zeptám se, pravděpodobně mezi váma budou ti, kteří budou mít zájem o virtuální token pro Macintoshe. Tam teda předesílám, že to bude spoplatněná služba, protože my za část toho virtuální tokenu jsme dělali ve spolupráci s firmou Monet Plus, takže část toho kódu je jejich a část je naše. A ta část, která jich je samozřejmě licencovaná, takže je placená. Bude spoplatněná, ale první jako dotaz za mě je, protože my jsme se s nima domluvili, že vlastně licence jsou odstupňovány od počtu uživatelů a máme tam jisté omezení. Kolik si myslíte, že asi byste jako za organizaci průměrně spotřebovali tokenů pro Macintoshe? Nebo jaká je taková penetrace Macintoshů u lidí, u kterých si myslíte, že budou potřeba kvalifikované podpisy? To jsou jednotky, desítky? Za Technickou univerzitu v Liberci jednotky. Mhm. Ostravská univerzita ve stejném gardu taky jednotky. Uh-huh.
Dobrý den, to stejné u tebe z Vín, taky jednotky. Za VUT v Brně možná nějaký nižší desítky. Dobrý den, za Olomouc také jednotky. Děkuji. Což mě trošku přivádí k tomu, že skoro každá univerzita bude nějaký určitě chtět, že ty McIntoshe se na rektorátech začínají rozšiřovat. Dobrý den, za VŠB taky očekáváme jednotky. Děkuji. A zeptám se ještě věcka, která se k nám moc nedostává, a to je nějaké jako problémy s integrátory, protože to je většinou potom komunikace vy s integrátory nebo vlastně s těmi tvůrci informačních systémů. Jsou věci, které vám, a teď jak to říct správně, u nich jako chybí, aby podporit, že tady já jsem vám řekl, co ten RMC všechno umí, jsou tam věci, které vám neimplementovali nebo vám chybí, jestli bychom mohli jako i z té druhé strany případně nějak pomoct. Já chápu, že samozřejmě oni si všechno nechají zaplatit, což je jako logické, ale jestli vám tam něco chybí. Dobrý den, u tebe Zlín, možná hromadné podepisování dokumentu, aby ta osoba nemusela zadávat stokrát PIN kód. Jo, to vám, a co máte za informační systém, který to neumí? Informační systém STAK a aplikace od Marbesu. Aha, dobře. Tam jsem teda myslel, že tu podporu mají. Ty byli jedni z prvních, kteří se integrovali. A já bych teda taky řekl. Jo, tak já si myslím, za Ostravskou univerzitu my na tom jedeme běžně a my nedáváme při dávkovém zpracování opakovaně PIN. Tak dobře, tak potom teda asi máme něco špatně nastaveného. Já když jsem to zkoušel podepsat několik dokumentů najednou, tak pokaždé to chtěl po mně PIN, jo, tak asi to bude otázka nastavení. Dobře, tak tím pádem to beru zpět. No, já to ještě můžu vyzkoušet, už jsem to dlouho nedělal, ale myslím si, že on si ten PIN nějakou dobu nebo minimálně po zpracování té dávky, kterou odesílá, tak si ho kešuje, že ho vždycky chtěl jenom jednou. Ale já to ještě prověřím a když tak se můžeme potom spojit mimo napřímo, když tak. Jo, to dobře, máš to rád. Dobře, děkuju. Super, to jsem rád, že aspoň jeden problém podaří vyřešit. Dobře, děkuju. Tam ještě teda si věc ty long-term podpisy, jak jsem říkal, zmiňoval, ty byla by od vás i požadavek na ty LTA, to znamená ty archive, řešíte to někdo? Bude jako u vás jako eminentní, aby jsme tu, jako by tu podporu technicky samozřejmě udělat můžeme, ale nezbytně nutně dělat nemusíme, když nebude poptávka z vaší strany, nebo spíš ani ne poptávka, ale jako, že byste měli povinnost to někde použít. Já si myslím, já teda neumím teď za Technickou univerzitu v Liberci, neumím odpovědět teď asi. Nejsem ta správná osoba, ale ten zájem zjistím a budu reportovat. Super, děkuju. Když nikdo nic, tak tady ještě jednou Tomáš Kamrád, Ostravská univerzita. Můžu mít dva dotazy v podstatě k těm věcem, které byly prezentovány mimo teda ty LTA a podobně. Určitě.
Chtěl bych se zeptat, jestli jsem dobře pochopil tu prezentovanou aplikaci pro ten troubleshooter a podobně. Pomocí tady téhleté aplikace bude možné i změnit IDčko toho uživatele na té konkrétní stanici. To znamená, pokud mám počítač, kde mám nainstalovaný virtuální token pro nějakého uživatele, teďka na tu stanici přijde jiný uživatel, nebo budu potřebovat tam hodit jakoby IDčko a zdostupnit certifikaty jiného uživatele pomocí téhleté aplikace, to bude možné? Velice dobrá otázka. My jsme počítali s tím, že při instalaci zadáváte ten identifikátor. Mm-hmm. A já se domluvím s kolegou, který to implementuje, zda by v tom repair, kde přišla možnost, že se necháte znovu autentizovat a vlastně byste se zautentizoval jako někdo další a on by to přepsal. Tohle by nám jako na Ostravské univerzitě našim technikům hodně ulehčilo práci. Výborně. Jo, protože existují prostě stanice, na kterých pracuje víc uživatelů, byť pod svým profilem nebo v podstatě pod nějakým profilem a je občas potřeba prostě přehodit tu identitu. Jo, aby se zdostupnili přes ten virtuální token prostě certifikáty pro toho konkrétního uživatele, který tam zrovna teď je. Když je to tam natvrdo, tak vlastně nezbývá nic jiného, než že technik musí přeinstalovat jakoby ten virtuální token. Jo, ono jako v tuhleto chvíli stačí v registrech zmínit identifikátor. Jo, já jsem to nechtěl zmiňovat, kluci už na to přišli, že to stačí, ale jako neudělá si to ten uživatel jakoby. Ne, to ne. To znamená, vy máte jako sdílený účet. Jo, to no, bylo s tou, jo. Jo, něco na ten způsob. Uh-huh. A druhá věc, na kterou jsem se chtěl zeptat, nám se totiž ta práce s tím virtuálním tokenem strašně moc líbí. A jedinou věcí, která je taková, o které teďka tady diskutujeme, máme uživatele, kteří nemají jenom kvalifikované certifikáty, ale mají i komerční. Myslím, že by se dali používat komerční certifikáty přes tohleto. Jestli byste byli schopni nějakým způsobem ošetřit ukládání i komerčních certifikátů od těch uživatelů. Já už jsem to zmínil, tady ta věc. Takhle přiznám se, technicky máme nachystaný vlastně RemSig 2, mm-hmm. Protože nebudeme tady do toho RemSigu, který tady na tom API běží všechno, nebudeme dávat komerční certifikát, protože ten celý RemSig je, jako má certifikovaná zařízení a celý ten proces je na to. To znamená, když tak vznikne druhá instance, která bude na jiném URL, kam se budu moct nahrát, jako technicky to pro nás problém není postavit druhý RemSig, i máme kam ty klíče ukládat a podobně. Já s tím mám spojenou akci na Masarykově univerzitě, kde bych ideálně chtěl, ale teď říkám jako ideálně, aby jsme vlastně všechny, veškerá pošta, která bude kolovat po univerzitě, byla podepsaná. To znamená, že tam jako bez virtuální tokenu se nehneme přes distribuci na všechny počítače a tak dále. Tam je jediný a velký problém je, že komerční certifikát vám umožňuje šifrovat poštu. Mm-hmm. A ve chvíli, kdy šifrujete poštu, tak se dostáváte do kleští, protože i přesto, že ten certifikát vám vyprší, tak vy se stejně chcete třeba 5 let zpátky podívat na poštu, kterou jste odeslal, byla zašifrovaná. V tu chvíli na nás přichází vlastně obrovská tíha zodpovědnosti, že my ten privátní klíč nesmíme nikdy ztratit. Jo, a z toho mám poměrně velký strach. Jako ano, můžeme uživatelům říct, udělejte si jako zálohu, ale tam se potom trošku ztrácí ta výhoda, že ten klíč byl generován jako u nás a tak dále, jako jde to, ale zas ruku na srdce, kolik uživatelů dbá tomu, uložte si, zaznamenejte si a tak dále. Jo, a pak za váma přijde, nejdej bože, rektor nebo někdo z rektorátu, že potřebuje velice důležitý mail, který si zašifroval, otevřít. Jedna z možností, kterou zvažujeme, je, že bychom to dotyk vlastně otevřeli, ale neimplementovali bychom funkci encrypt, to znamená šifrování. Tam samozřejmě nevíme, jak se zachová Outlook a podobný typ, jestli vám, jako, jak se zachová, když vlastně ta funkce nebyla implementovaná. A nevíme, jestli pak zase se nestrácí trošku výhoda toho, že máte ten komerční certifikát, tak vlastně chcete šifrovat komunikaci. Takže tohle je věc, která nám teď i vlastně tady interně na univerzitě jsme tu diskuzi otevřeli a jako, jak se k tomu postavit. Protože zálohy samozřejmě těch privátních klíčů jsou všechno, ale ta tíha zodpovědnosti je potom poměrně velká. Takže
jako z tohohle chceme. Technicky samozřejmě to problém není, ale spíš procesně organizačně. Hmm. Dobře, ale chtěli bychom teda tak. Jo, dobře, děkuju. Píšu. Tak, jestli je to všechno, jestli už nejsou žádné další dotazy, určitě pokud vás napadne něco později, tak můžete psát na aida.cz, to určitě bez problému. A já se teda předávám slovo Tomášovi, jestli by to teda neuzavřel. Díky teda za předání. A pokud teda nejsou žádné dotazy, tak můžeme ukončit a prezentaci uložíme, dáme ji na YouTube a pošlu vlastně na všechny ty maily, co mám od vás. A vlastně kde to je, pod jakým odkazem to můžete nalíst, případně se tomu vrátit, nebo to ještě poslat třeba dál. Dobrá, tak jo. Díky moc a děkuji za účast. Díky, naschle. Ano. Díky, pěkný den. Naschledanou, hezký den a děkuju.